Já vás teda vítám již na 13. tiskové konferenci k zahájení nebo uvedení programu přejmenovaného filmu. Jak jistě víte, za tu historii přejmenovaného filmu se nevěnuje pouze té klasické animaci, ale nějaké současné pozici animace v kontextu audiovizuálního umění. Hodně jsme v kontaktu s nějakým současným vizuálním uměním, ale pořád se držíme toho rámce, který je filmová přehlídka. Jak jste si asi všimli z našeho plakátu letošního, hlavní nápis už není ani přehlídka animovaného filmu nebo logo, ale je to otázka, co je to animace. A právě tady tato otázka je jakýmsi podtitulem i pro budoucnost této přehlídky a snažíme se právě skrze ty programové sekce odpovídat na to, jaké různé polohy animace v současné pozovkách digitální době může mít. Letos jsme pyšní na to, že se nám podařilo k tomu, abychom zodpověděli tuto otázku, pozvat několik zahraničních kurátorů, což je poměrně ojedinělý pro historii i budoucnost PAFu. A hned tu první sekci, kterou částečně představím, tak pro nás připravil vizuální umělec, sound artista, hudebník a kurátor Mark Fell z Velké Británie. Jde o poměrně hodně vytíženou osobnost na té poli soudobé elektronické hudby a jsme jako rádi, že si našel vztah k PAFu, který navštívil 2 roky dozadu a sám projevil zájem o to připravit nějakou speciální sekci pro PAFu. A ta sekce je nazvána v českém překladu Přítomnost pohyb proměna, ten anglický název je možná zvukomalebnější Motion Change Presence. A právě skrze tady tyto 3 nastavené klíčové slova se snaží Mark Fell zodpovědět, co je to animace na poli toho současného umění a současné hudby a současného filmu. A této sekci, teda, abych to dopověděl, přizval 6 umělců. Jedná se o, abych to nepopletl, Japonku Ryoko Akama, ze Španělska přijede David Fernando Girard, zpět z Velké Británie Joe Gilmore a Paul Henry, z Itálie Rebecca Salvatori a z Británie ještě Lucy Reyes. A tady tato 6 umělců je, řekněme, umě dána do jakýchsi dvojic dialogů. Většinou se jedná vždy o hudebníka nebo skladatele a vizuální umělce, kteří připravují naprosto unikátní program pro PAF, který bude poprvé premiérován zde v Olomouci. A půjde o takovou zvláštní, řekněme, redefinici toho, co je to krátké video, co je to současná audiovizuální performance, takže se můžete těšit třeba na filmy trvající kolem 25 minut s živým hudebním doprovodem, který bude třeba nějaký kvátor situace, budou různě nastavené zvukové podmínky. A více tady tato sekce opravdu pro nás velkým očekáváním, protože se jedná úplně o něco nového, co bude předvedeno na PAFu. A k těm dalším sekcím řekne více tady kolega, nebo všichni kolegové, a zase se poneseme tady v tom duchu těch přizvaných zahraničních kurátorů, což znovu zdůraznuju je velká peníze letošního PAFu, která vznikla i na základě nějaké dobré reputace PAFu zahraničí a jakési zkušenosti čisté jako lidí, ať už je to skrze reference nebo osobní dřívější přítomnost té volnice.